Že on tady bude mluvit teďka celou dobu, jo? Pro mě se nechce moc mluvit. Je tady Pája, já a Dan. A dnes Prostě budeme Pája. hrát Rivals. Rivals. Rivals, no to je jedno. A můj bratr. 1v1v1. Nebo Ne. tak 2v1. Jo. Takže teď jdem. A kdo proti komu bude? Ok. Ne, 3 proti nikomu. Pája, ty máš zase nový skin nebo co? Možná. Big Arena. Tato! Big Arena. Big Arena je docela taková... Blba. Jo. Jako není moje oblíbená, To je ale... dobrý. Dáme pryč Snipu, no jasný. Já dám pryč To. tuto. A dal bych ještě pryč Tuto. No to nefunguje. Beru brkovnici. Hej, to mám já. Tohle mám. A beru medkit. Já beru nekonečnou nábojů. To tam není, dáme. Tak a teďka uchrán do krčice. Tak. Ty seš, to svině. Já jsem mega dlouho nehrál tady teda. Pája, že tady s nekonečnou nábojema. To vypadá. Jsem mega dlouho nehrál Rivals. A jo, já nemám autošut. Yes. Takže 1-0. Já tak asi Co možná vezmu jenom zbraň. A jestli se na tohle vůbec někdo protože někdo koukne, tak aspoň napište do komentářů okurka, protože mám rád okurky. Jo, okurka. Nebo smažený holub. Ne, to tam napište. Oni tam nenapíšou nic, proto stejně někdo nasleduje. A to je ono. A nauděláme někdy nějaký stream? Aha, já myslím. Nejdeš. Ale já jdu. Nejdu. Tady si... Lidi, já jsem strašně dlouho nehrál Rivals třeba. Ale kdyby náhodou, tak někdy třeba se domluvíme tady s Pájínkem, že uděláme stream. Ne, neudělám. Ale videí bude doufám hodně. Když někdo nebude sledovat. Kamo, otevři. Neotevřu. Otevři okno! První. Druhý, třetí, pátý. Ne, kam jdeš? Pojď sem, kam jdeš. Ty kam jdeš, vole? No, ale tohle je mega. Tohle je třeba mega pejtuvě. Já se Takže nemůžu. zatím 3-0. Hej, já jsem si vybral zbraň. Já už nemůžu. Když tak. Ní. Kamo, to je mega. Hej, já se nemůžu hýbat, mě se to mega seká. To by se už ani nechce hrát, tak si prohrávat. Ne, tak. Pak půjde brácha s tebou. Takže potom půjde Dan a já proti Pájovi. Hej, prosím. Kamo, ale to je mega otravný tohle. Že jo? A já ještě k tomu nemám autošut, nebo brácha Viktor.
Proč? Taky, že to udělal dobře. Já ho nechci být pay to win. Já ho mám jenom, když mířím. Takže lidi zatím vyhrál Pája a Adam, protože byli spolu proti mě. No, nevím. S tím to má 5 minut, to ještě je dobrý. Většinou má Jo, video a aspoň když tak 20. do komentářů místo Ticho, okurky ne napište. okurka. Tak jo, okurka. Škoda. Dano teďka jde s Martinem. Martinem. Dane, pojď sem. Jo. A Okurka. správně. Tak. Onyx je špatná. To je a dobré. teďka... Tuhle. Jo, tak jo. Na. To je dobrá, Dane, to je dobrá. Doxy jsou pay to win. Jako si tuto Pája má rád. Tuhle má Pája rád. Tak má rád tuto. To už nemůžu tam do. Dana má rád tuhle. A prostě musel. No musel za mnou. Tuto. Já jen si na Já mám si random. Energy pistolky. to si dám. Knife a medkit. On je dubáček, on potřebuje metky. Ano, jsem si vzala radši medkit, jo. Pojď, Dane. Pojď ho při... Ne! Jo, Pájec spadl, takže zatím jsem- vedeme 1-0. Hej, a koukej, jak mám. Dane, pojďme tohle. Dá, ty jsi hajzl! Ty jsi hajzl! Mě to strašně seká. Mě taky. Teďka to přestalo, ale jak jsem... Tak. Budu špíňák, musím vzít energy pistolky a jdu na Páju. No, píšeš, ale škybďák. Špíňák. Škybďák. Ty koukej. To nevím, ne? No, to měl málo životů. 105 je ještě docela. Pája mě nestěhují. Hej, protože tak v sobě nově nakačkali. Nevím. Pojď sem. Tady je ta síť. Tady se. Mama. Hezky tam. Ale ty se nechci pořít kulomatem nebo vole se tady. Minigun. Minigun, ne kuloman. Takže lidi zatím 2-1. No, stojím tady na místě, nevím proč. Hej, máš hleba. Ne. Hej Pájo, já jdu zavřít dveře, takže kdybys mě uviděl, tak mě nezabije, jo? Jo. Mám spolcený zadek už. Hej, on mě zabil ten i... Komu tak to si děláš srandu? Vole, do píže. Vyprne jeho. Tak to nechápu. Já jsem maximálně tak před 3 měsícemi hrál naposled to Realize. Určitě to nehrál jsem před týdna. A jo, vlastně. Ale prostě moc to už nehraju. Já hraju buď to Bravko nebo... To je hrozný. Hrou jednou. What, to vy jste se navěděl. Tam hezky, Dané. Ale ty jsi švák, ale... Budeme chodit spolu, jo? To bude lepší. Vidíš ho? Ne, nestřílej do země. Jo, dobrý. Tady jsi. Hej, na tu chcípou. Kamu tak... Ty jsi byl na místě a jak jsi tam... No vidíš, víš, co měl jednoduchý, že já
se mě nezabili. Je to 3-3 a teďka to bude, nevím. Já jdu na dambu. Hej, ten... Cože jsi říkal, že to bude? No. Tak, ale musíme to teď vyhrát, jo? Teďka, když tohle kolo vyhrajeme, tak jsme to celý vyhráli. Hej, ale to fakt musíme vyhrát. Tady jsi. Pojď sem. Podívej si za sebe. Ahoj. Čau. Jak jsem... Ahoj. Ty umřeš. Hej, Martina. Já budu tady běhat, prostě na to všechno. Hej, vyhráli jsme. Tak to mám nerví. mega dobrý. Teďka půjde 3v3, ne teda vlastně 1v1. Jo, dáme 1v1. Vole, kam jdu zas? No. Tak, kde jste zase? Tady. Pojďte. Tady potom mnou. Hej, Vole, čekej, já jdu na žebřík. Čekej, já můžu kliknout na dort. Hej, Martina teda. No. Já budu za tím. Ne, to je 1v1v1. Koukej. To musíš na druhý políčko. No. Hej, koukej se. A ještě... Já můžu kliknout na dort. Hej, Pájo, jdi za mnou. Nejdu. Pojď za náma. Pojď 1v1v1. Dělaj. Já nesnáším tuhle barvu žlutou. Dáme Backrooms. Jo, tak To do psí hříčky já chci Big Onyx. Onyx je... Jo. Kamo, ale Onyx je mega... Dobrá mapa. Snipa, energie, krystalky, light. Vole, tady to je dobrý. Já vím. Dej mi tady zpátky tohle, vole. Tak, ale lidi budu teď pay to win, jo? Já... Ahoj, Dana. Ale máme toho kde Ty myslíš dám do sebe? Kde Danda? Ty jsi kriplín! Nebudu nic říkat. Takže Kluk, který má 4 roky a bude mu už za chlup 5, tak mě zabil a já mám 9. když tak pozdravuju, Romana doskočila jenom tak. A Maxe Novotnýho. Jo? Na to se tady nikdo nebude koukat. A je nikdy nevíš. Vždycky vím právě. No, Moje video by potom mělo max zlém 5. ale vidíš, díval se na to někdo. Hej, ten tikus mi napadá. Dá ticho, nemluv prostě, vole, na YouTube. Nedám ti měsíc na Ale jak nedám na život. co? Jo! Bude z tebe řízeček. Co si teďka Smažený sír. To miluju smažený síry. Smažený páreček. Bude. No. Dobré. Hej, já to No, tak za mě bude smažený páreček teď. Kamo, ne. To je mega špatný. Já vím, že tady mě Já napadá. Onyx nenávidím. Já jí miluju. Nenávidím Onyx. Já miluju Olku. Pojď, já ani tam nemůžu mluvit, tak to nemluv. Jas. Kamo. Ideme. Au, ruka. Au. Na něj musíš ještě hrát. Ne, nemusím. Nemusíš. Třeba kdybyš Nemusím už
tu kakám. Je on. Pán 67 mě zabil. Jo, my jsme... Já jsem zapomněla, že jsme 1v1. Já jsem se vyšla, protože mě vlastně. Dala, proč zabíjíš jenom mě? Napoř na Martina. Protože jsi špatný. Vy jsi špatný. A co nemohl předtím, jak jsem vyhrál? No. Abys Já jsem se to musel rozcvičit. Ale jak jsme měli tu jinou mapu, No. tak tam jsem vyhrál 5krát. Musíme bážet, Bude Daneček. Já jsem tě viděl, Vole, ale prostě já jsem takový Za 4 minut dalšího. Aby jsem měl 20 minut. Teďka jdu zabít Martina. ale... To jsem nechtěl si to. Jo, tak kdo vyhrál, ty nebo pán? No, ať vyhraje. Tano, zabij Já Martina. mám furt, on někdo píše, mám třídní skupinu. A to je mega... Otravný. Hej, já zabít, jdete prvně Martina. Hej, pán, pojď, zabij ho. Já jenom malý syníček, pojď. Yes! Hej. Yes! Šarvatu! 3-1-2. Takže zatím vyhrávám. A Bája se asi zlomí ruku. O ten blbej stůl. A Bája ani Dám, držu. neumí prohrát. Držu. Vole, ty vždycky, když něco vezmu, tak ty vole. Mami! Tak. Hej, já jsem zvládla ty kladiva. Že jsi měla banána. Jo, to je banána, dobré. Banana. Brrr. Hej, pánu, pojď. Udělej to. A ten Bája. Kam já se nemůžu dívat? Tak haha. Tak ty tě už měla. Ha. To je fakt vtipný. Haha. Vole, já už na to kakčím. Jdu ukončit svůj život. Už na to nemám nervy. A bum. Ty jsi to zabil? Čekaj, já mám na 4-1-2 lidi, takže zatím vyhrávám já. Pája. Ne, já jsem Martin Havlas, takže já vyhrávám. A já jsem Pavlin Pavlas. Hej, já jsem pustý koblin. Takže Martin. Kobliha obecná. Nedám tu hru. Kamo, jestli mě zabiješ, Dana. Já s tebou. Tak co je? Vole, Takže jsem vyhrál já, Kostička 2017. Kostička. Jo, já jsem Kostička. Dano, půjdeme spolu proti němu? Jo. Ne, to už se hrálo. Tak já bych teď zahrál trochu něco jiného. Jakože, ale to bude jako jinou hru, No, tak to musíme udělat druhý video. ok. Takže zatím uděláme klidně jiný video o Rivals. Drubu. No, počkej, možná. O Rivals prostě. A zatím čauky. Bye. Čau.